jeszcze poslednie jakieś kamień. Dziękuję za mapę. Vlak Eurocity číslo 283, Slovenská Strela, společnosti České dráhy ze směru Praha, hlavní nádraží, přijede k nástupišti číslo 4, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Brno, hlavní nádraží, Břeclav, Kůty a Bratislava, hlavná stanice, pravidelný odjezd 18 hodin 49 minut. Ladies and gentlemen, attention please. Eurocity train number 283, Slovenská Strela, of the company České dráhy, from Praha Hlavní nádraží, is now approaching track number 1. This train continues to Brno Hlavní nádraží, Přeslav, Kuty and Bratislava. Scheduled departure at 18:49. Spuštění vlak Supercity číslo 515 Pendolino společnosti České dráhy ze směru Františkovy Lázně přijede k nástupišti číslo 4 kolej 3. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín pravidelný odjezd 18 hodin 37 minut. Upozorňujeme cestující. V tomto vlaku je umožněna přeprava cestujících pouze na základě povinné rezervace místa k sezení. Delayed Supercity train number 515 Pendolino of the company České dráhy from Františkovy Lázně is now approaching platform number 4, track number 3. This train continues to Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží and Bohumín, scheduled departure at 18:37. We advise passengers on this train that seat reservation